A moje kamarádka, která se mnou včera konzultovala, když jsme byli na cestě sem na chaloupku, je úplně geniální, protože naprosto nacítila, co se vlastně děje mi vztahově. Co se vlastně děje i v dětství mezi rodiči a dětmi. Že rodiče z nějakého důvodu chtějí dětem pomáhat, protože mají pocit, že té děti nejsou přirozeně dokonalé. A ty přirozené dary, ta přirozená orientace se v životě u toho dítěte je nahrazovaná strachy a traumaty a prostě nevyřešenými věcmi rodiče a uměle předávána. A vlastně ta přirozená dokonalost je odsuzovaná nebo posuzovaná jako nedokonalost. Nebo respektive, co se může stát, co se stalo mně, je, že jsem začala odsuzovat tu svoji přirozenou dokonalost. A teď jediné, co vlastně udělám, je, že tohle tu zkušenost, jak i Bůh bytí se může zažívat ve své dokonalosti, jako nedokonalé, že to je nabídka jenom zažívat se, je to hra na nedokonalost. Je to, tady je to možné, aby bytí, které je vše, co je, a je to naprosto dokonalé a nemusí nic, je nekonečné, nádherné, dokonalé, kouzelné, úžasné. Nemusí nic, ale tady se vlastně zažívá v různých formách. Tak jenom tohle tu nabídku na zažívání se, kterou vnímám jako ty vlny toho oceánu na povrchu. Já už to ani nemusím odevzdávat, teď normálně ten prostor dělá, že mě úplně sytí tou láskou a dokonalostí. Teď ke mně prostor sám jde. To moje nekonečné dokonalé já ke mně jde. A sebou, tou nekonečností a dokonalostí sytí mě. A je to naprosto dojemné. Mám úplně elektriku v oblasti hrudi. Je to konečně, jako kdybych, ale vlastně není to jako kdybych, je to konečně, že tu dokonalost sebe, tu dokonalost toho prostoru neodmítám. Jako něco, co se nenosí. Konečně tu schopnost přijímám. Sebe jako ten prostor přijímám a on se sám nabízí. On sám přichází. Milující, láskyplný, hladivý. Konečně ji neodmítám. Proto, aby nějaký můj rodič, nějaký externí bůh mohl plnit svou funkci. A to je nádherné. A pokud jste to prožili, tak úžasné, dvojnásob.